lidská komunikace nespočívá jenom v přenášení slov, to bychom si mohli klidně dopisovat, a nebo zvuku, ale taky v přenášení mimoslovných parasegmentálních jevů, intonace, gest, vůní, celkové atmosféry té chvíle. A tohle všechno je eliminováno v té distanční výuce. Že i na lince bezpečí jsme vlastně pocítili nárůst témat, která souvisejí s různými nouzovými opatřeními státu a s tím lockdownem. Ztráta kontaktu, to se podepíše na vztazích, jo. A ta izolace někdy způsobuje to, že ten člověk se úplně uzavře, že přestane mít chuť nějak komunikovat těma náhradníma systémama, jo. A záleží na tom, kdo jaký je, ale někdo fakt jde do těch úzkostí a do depresí a úplně se odpojí, takže to je něco, co se nedá ničím nahradit. Ten noční kontakt, tam chybí to, že pohladíš pohledem, řekneš jedno slovo a k tomu stačí nějaká ta mimika tam na tom počítači, sice jako vidět seš, ale prostě podle mě to nesnímá úplně všechno. Tak těch nejdůležitějších dopadů pandemie a restriktivních opatření je několik. Patří mezi ně strach z toho neznáma, zejména na začátku byl strach z toho covidu, z té nemoci, z té virózy, že nikdo nevěděl přesně, jak je závažná. A vyvolává úzkostné obavy, které jsou sice nemediální. Druhý důležitý faktor je izolace, která vede na jedné straně k depresi, protože izolace nebo samota je sama o sobě výrazným rizikovým faktorem rozvoje depresivní poruchy. Pak v malých sociálních skupinách, jako jsou rodiny, vede k tomu, čemu se lidově říká ponorková nemoc. Když si představíte ponorkovou nemoc v souvislosti s domácím pitím, tak vám vyjde nárůst domácího násilí, které je reportováno na linkách důvěry a linkách bezpečí. Jako chtěla bych říct, že my vlastně obecně na lince vidíme, že v posledních letech se u nás vlastně stupňovalo nebo navyšovala četnost tématu psychických potíží. A ten loňský rok byl ještě mnohem výraznější v této oblasti. Takže já nechci říct, že všecko je jenom kvůli jako lockdownu, ale rozhodně se tím zvýšila ta četnost. Jo. Takže my vidíme, že to, jak se vlastně lidi třeba nemají úplně dobře v rámci svých rodin, ty dopady, kdy se vlastně málo vidí s vrstevníky, dopady online výuky, se vlastně setkáváme nebo setkávali v tom loňském roce daleko častěji s tématem nějakých sebevražedných myšlenek, sebepoškozování, vlastně právě těch depresivních a úzkostných stavů. Takže si myslím, že vlastně tohle prožívání téhle doby v kontextu těch všech ostatních potíží potom má vliv právě na to duševní zdraví.
Oni ani tak nejsou tabu, taky o tom pořád kdo mluví, včetně nás dvou teď, ale jsou stigmatizované pořád ještě. Pořád ještě rodina se za duševně nemocné víceméně stydí a jedinci se stydí. Každý politik se rád pochlubí tím, že si natáhl šlachu na tenise a tu sádru nějak neskrývá, ale už méně se chlubí tím, že byl v pohodnicích a musel tam přespat, že byl neklidný, nebo protože příliš pije, nebo protože je v hluboké depresi. V naší společnosti jsou velké předsudky. Řešit nějakou duševní nepohodu. Myslím, že je důležité si říct, jakoby normalizovat to, že když mě bolí koleno, tak jdu na chirurgii. Takže když mě bude bolet duše, že si jdu k psychologovi nebo psychiatrovi. Je tady takový velký problém stigmatizace potom těch lidí. My se s tím hodně setkáváme v rámci linky, kdy nám třeba děti nebo mladí lidé říkají, já jsem třeba i rodičům řekl, že se nějak nemám dobře a oni mi řekli, no přeci si tady jako nikam nepůjdem, protože by si od nás mysleli, že jsi blázen. Jo. A že vlastně ta obava, že si teda o nich ostatní budou myslet, že jsou blázni a podobně, vlastně potom zablokuje to, aby si o tu pomoc šli říct. Že někdy pomůže i léčba třeba nějakými psychofarmaky. Není nic, co by mělo ve očích ostatních říkat, že jsem nějaká špatná. Jo? Není to o hodnotě toho člověka. To mně vlastně přijde možná důležité říct. To, že budu na něco brát léky, neznamená, že jsem špatná a že se snižuje moje hodnota. Jo, naopak mám větší šanci, že se s tím nějak operu, že to zvládnu, že se mi uleví a potom budu taky ty ostatní věci, které v tom životě potřebuji zvládat, právě zvládat jako snáze. Čím je ta doba delší, tím více mi stává, že po hodině mi tam děti zůstávají a povídají si, ti, co nechtějí být, odejdou z hodiny. A ti, co si chtějí dál povídat, tak se zeptají třeba, paní, máte čas? No, tak prostě jen tak jako popovídáme. Když si to uvědomí, že tohle je pro mě důležité. Pokec o životě. Tělesné zdraví souvisí s duševním, přinejmenším na té preventivní úrovni. Například, abychom byli konkrétní, že aerobní pohyb je zcela prokazatelně antidepresivní a brání rozvoji některých poruch. Takže se tím udržováním zdravého těla do určité míry brání rozvoji i některých duševních nemocí. Přestože mám třeba dobrou rodinu, dobré zázemí, tak je vlastně v pořádku, že se třeba necítím dobře, protože ta doba je prostě těžká. Takže tohle bych vlastně chtěla dát jako nějaký takovou výzvu, jako naslouchejte sami sobě. V tu chvíli jako přestaňte vlastně trošku jako vnímat to okolí a poslouchejte sebe, jak se v tom máte vy. A i vy máte nárok na ty svoje prožitky, protože to neznamená, že jsou něco horší nebo lepší. Prostě jsou vaše. A jestli se v tom nemáte dobře, tak taky máte právo na pomoc. Splňujete určitá diagnostická kritéria pro depresi, jako je nejenom ta smutná nálada, ale ztráta zájmu, to, co vás dřív bavilo, ztráta motivace, nízké sebevědomí, zpomalenost,
Když to trvá soustavně déle než 2 týdny, tak už by stálo za to vyhledat odbornou pomoc. Jinak to laické kritérium, kdy už by člověk měl se sebou něco dělat nebo vyhledat odbornou pomoc, je to, kdy vám činí potíže buď v práci, že selháváte, nebo v rodinném životě, že selháváte, anebo ve volnočasové aktivitě. Byli jste výkonní, a nevím, tenisti a najednou raketa visí na zdi, vy jenom koukáte do stropu a neděláte nic a nevíte proč. Mně přijde rozhodně lepší přijít v uvozovkách jakoby zbytečně, než vlastně to nechat zajít do té míry, že to pak už třeba bude jako těžší s tou situací něco dělat. Já to možná vemu trošku širší, protože mně přijde, že těch zdrojů podpory můžeme mít kolem sebe víc, že to nemusí být nutně vždycky jenom instituce. Pokud mám někoho blízkého, s tím to mohu sdílet, tak už to může být hodně. Pokud nemám blízkého nebo z nějakého důvodu za ním nechci jít, tak já si mohu hledat i nějaké jako vnitřní zdroje podpory. To znamená, že můžu se věnovat věcem, které mě dělají radost. A jsou to třeba úplně jako banality, jako nevím, dát si teplý kakao a zachumlat se do deky. Jo, že to opravdu jako pečovat sám o sebe, dělat si takový jako laskavosti sám sobě, to může být taky zdrojem. A samozřejmě pokud už to přesáhne nějaký meze, kdy si jako vlastními silami nebo za pomoci blízkých s tím neumím poradit, tak mi přijde fajn buď to využít už třeba tady linky bezpečí, s námi jde ty věci pozdílet a můžeme spolu hledat ty cesty, jak dál. A právě mi přijde dobré, že to vlastně jako hledáte sám za sebe. Že teď jako tady nebudu dávat nějaký všeobecný rady, protože to pak bude napasovaný přímo na toho člověka, na jeho situaci a na ty jeho možnosti, které on má ve svém okolí. Teď nedávno spustili kolegové docela zajímavou webovou stránku, která se jmenuje opatruj.se. A ta vás provádí těmi problémy, co vás mohou potkat a je velmi inspirativní pro to, co dál a i pro určité sebehodnocení. Takže tou bych začal. Nestráceli naději, nestráceli trpělivost, neklesali na duchu. Snažili se vidět to světýlko na konci tunelu, vidět na tomto pozitivnější. Komunikovali co nejvíc ve svých sociálních bublinách, protože ačkoliv se to kritizuje, tak to je jedna z věcí, které udržují tu lidskou pospolitost a nám vinou té izolace jejich hodnota vyvstala velmi markantně, čili my víme, jak důležité to je a co všechno ztrácíme, když o to přicházíme. Takže tak a občas hejbnout kostrou, jít ven, nesedět přilepený u těch monitorů, neposlouchat příliš dlouho jedno a to též. To se týká zejména starších lidí než studentů, a studentů asi taky, protože když jste přilepení od rána do večera na obrazovce, kde sledujete jednu tiskovou konferenci o tom, jak je to všechno hrozné, jak se zvýšuje počet nakažených a mrtvých na druhou a nevidíte z toho žádné východisko a ta vláda dělá, co dělá, tak je to pořád špatně. Tak to působí opravdu stresogeně a depresogeně a není to duševně nebo mentálně hygienické a není to zdravé, čili měnit témata, věnovat se něčemu úplně jinému.
A to i v oblasti poznání, si studovat něco jiného než epidemiologie. A dát tam prostě jinou disketu. Co bych vzkázala studentům a žákům? Brát to jako zkušenost, protože pak se nám to, doufám, dlouhý roky zase nestane. A zkušenosti nás vždycky něčím obohatí. Je to lepší než hromada teorie, protože tohleto, kdybychom měli číst v knížce, tak asi si to budeme představovat jako nějaký sci-fi, že to teda jako úplně není možný. A rozhodně z toho máme dost zkušeností pro ten další život. Když se dívám na ty mladé lidi, tak tam mě napadá jako několik okruhů. Jednak je to možná třeba si z toho mohou vzít, že žít jenom na sociálních sítích jako není ta správná cesta a možná je to trošku vrátí víc do toho, že budu navazovat víc vztahů i v té své, jako v tom reálném sociálním okolí, protože teď měli jedinečnou zkušenost, jak se dá žít hlavně online, tak i to si myslím, že může být nějaká zkušenost do budoucna. Na druhou stranu spousta lidí možná zjistí, jak je vlastně fakt jako důležitý mít ty reální známí, ty reálné kamarády, reálného partnera a můžeme z toho vlastně takhle jakoby být posíleni. Thank you.